Čus lidi, já jsem Sir Jay a před časem jsem se tu zmiňoval o tom, že jsem podnikl určitý kroky k tomu, aby mě už dál nemohl Mark Alex vydírat. Můžu vám říct, že zatím je všem naprostým pořádku a já se zase tak můžu věnovat tomu, co předtím. Každopádně mě to nedalo a začal jsem zjišťovat, co je Mark Alex vlastně zač. Nebudu vám tady sáhodlouze vysvětlovat, jak, kde a co. Řeknu vám jen tolik, že mám své kontakty a ty zas mají svý kontakty. A tak jsem se takhle pustil do pátrání, kdo je to Mark Alex. Bohužel vám teď musím s politováním říct, že veškerý pátrání se muselo v tuhle chvíli stopnout. A to proto, že se mý přátelé dostali až tak daleko, že nastaly určitý komplikace v komunikaci a poslední vlastně článek tohohle řetězce, který měl předat informaci o tom, kdo je Mark Alex a odhalit tak jeho pravou identitu, se nedostavil na smluvenou schůzku. A do dnešního dne o něm nikdo nic neví. Je to docela smůla, ale já vám slibuju, že po tomhle půjdu osobně a budu se snažit dopátrat pravdy o tom, kdo vlastně Mark Alex je. V tuhle chvíli bohužel toho víc nesvedu a budu muset počkat minimálně pár dnů, než se zase situace uklidní a já budu zase moc kontaktovat další lidi. Každopádně vás budu ovšem dál informovat.